Pojďte s námi za hranice známého. Akademie věd. A nyní bych mezi námi velmi ráda přivítala pana doktora Petra Schreiricha z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky, který tu dnes bude mít přednášku na téma Pozor, padající kamení. Ještě než předám slovo panu doktorovi, poprosím vás, abyste vypnuli, popřípadě alespoň stišili vaše mobilní telefony. Po dohodě s panem doktorem vás požádám, abyste si dotazy nechali až na konec přednášky, bude na ně prostor. A teď už, pane doktore, máte slovo. Děkuji, dobré dopoledne. Já jsem si hnedka na úvod, nebo vlastně na závěr, jsem si pro vás připravil takovou soutěž. A výherce té soutěže obdrží tady ode mě meteorit, takže jeden z těch padajících kamenů. A pravidla té soutěže ve stručnosti jsou asi taková, že v průběhu té mojí přednášky zazní nějaká informace, já vám dopředu řeknu jaká, já se na tu informaci na konci zeptám a ten, kdo první a správně odpoví, tak ten meteorit vyhraje. Moje přednáška bude o padajícím kamení neboli srážkách Země s planetkami a hnedka na úvod bych vám položil takovou otázku, kdo si myslí, že se Země srazí s planetkou, tak prosím ruce nahoru. Tak, několik odvážlivců se našlo. Odpověď je ano. Země se srazí s planetkou, dělo se tak po celou její historii a bude se tak dít i nadále. Nicméně moje přednáška bude především teda o tom, co tady tím pojmem vůbec myslíme, jestliže se Země srazí s planetkou, a zároveň by měla být o tom, že tedy doufáme, že to nebude vypadat přesně tak, jak tady na tom obrázku, protože to by asi znamenalo konec naší civilizace. Čili Země se sráží s planetkami po celou historii. Ty planetky jsou nejrůznějších velikostí, od kilometrových těles až po prostě třeba metrová tělesa. Jak tohle to víme, že se tohle to v minulosti i v současnosti děje? Tady je takový výčet vlastně těch našich poznatků o tom, tedy, že se Země s planetkami sráží. Já je projdu v jednotlivých případech. Takže když začnu v podstatě přímým pozorováním, tak to jsou vlety tedy těch nejmenších planetek o velikosti třeba několik decimetrů nebo metrů nebo několik metrů do zemské atmosféry. A tady z těch vletů v podstatě máme na Zemi meteority. Několik takových příkladů, které třeba si ještě někteří z vás pamatujete, takže samozřejmě to budou především příklady, které se týkají tady naší oblasti. Jeden takový pád malé planetky do atmosféry Země se odehrál v roce 2000. To bylo těleso asi o průměru 1 metru a dopadlo z toho několik meteoritů. Meteority se jmenují Morávka, protože se to stalo poblíž Morávky v Beskydech. Další příklad se stal u sousedů na Slovensku v roce 2010. Zase těleso o nějakém rozměru původně nějakého metru nebo půl metru a z toho meteority Košice, kterých se tam našlo poměrně hodně. Jeden takový hodně mediálně hodně známý případ se odehrál tedy už více než před 100 lety, kdy nad Sibiří vlétla do atmosféry už tedy velká v uvozovkách nebo velká v porovnání s těmi předchozími případy planetka o rozměru nějakých asi 50 až 70 metrů. Rozpadla se v atmosféře, neboli takzvaně explodovala, ale co to přesně znamená, si řekneme později. A vlastně na ten zemský povrch zřejmě dopadly nějaké meteority, které ale nebyly nikdy nalezeny, protože to je prostě oblast permafrostu, který ale v létě roztává, takže prostě to je bahno, že jo, do kterého se ty meteority propadnou a ta první expedice, která je tam jela hledat, dorazila až někdy 20 let po tom pádu.
Každopádně při tom rozpadu toho tělesa v té atmosféře se uvolnilo poměrně velké množství energie, ekvivalentu 10 megatun TNT, což jsou v podstatě, což je energie srovnatelná s velkou vodíkovou bombou. Takže kdyby takové události došlo nad nějakým velkoměstem, tak v podstatě to bude znamenat smrt mnoha milionů lidí. Naštěstí tedy došlo k tomu nad oblastí prakticky neobydlenou, nad Sibiří, nad oblastí řeky Tunguska. Tady máte na obrázku vpravo nahoře takovou mapu, jaké škody to způsobilo. Tady je měřítko, čili tohle to je 10 kilometrů a tady je vidět vlastně oblast, v níž byly vyvráceny stromy, takže ohromná prostě devastace. Jeden z nedávných případů se odehrál v roce 2008, kdy malá planetka o velikosti zhruba 4 metrů vlétla do atmosféry Země nad Súdánem, nad Nubijskou pouští. Byl to první případ, kdy se ten pád té planetky do atmosféry podařilo předpovědět ještě před tím samotným úkazem. Asi 20 hodin před tím dopadem byla ta planetka objevena ještě ve vesmíru a z té dráhy bylo jasné, že se tady srazí se Zemí. Proto máme vlastně i, dá se říct, přímá pozorování toho vletu té planetky do atmosféry. Tady konkrétně je snímek z družice Meteosat, čili prostě meteorologická družice. Takové ty snímky, které znáte oblačnosti, tak ty produkuje tady ta družice, ale protože se vědělo, že ta planetka by někde tady v té oblasti měla do atmosféry vlétnout, tak se potom zpětně prohlížely ty snímky a tady vlastně je vidět v podstatě ten bolid, ten úkaz v té atmosféře. Zase tady z té planetky se vlastně dopadlo na zemský povrch spousta meteoritů, takže tam bylo několik expedic, já jsem měl vlastně to štěstí jedné z nich se zúčastnit, takže tady vlastně jenom jeden takový nález, v podstatě to ani nebylo hledání meteoritů, bylo to sbírání meteoritů, protože když hledáte meteority v poušti, v písečné poušti, tak v podstatě jdete a prakticky každý černý šutr, který uvidíte na Zemi, je meteorit. Hodně známý nedávný případ je událost, která se odehrála zase v Rusku. V roce 2013 planetka o velikosti nějakých asi 15 až 20 metrů vlétla do atmosféry poblíž města Čeljabinsk. To jste možná viděli, to bylo ve zprávách, YouTube je plné videí tady vlastně z toho úkazu, takže velice nápadný teda úkaz v atmosféře a potom vlastně rázová vlna, která tam vybyla vlastně v spoustu oken. Nebyl tam žádný mrtvý, z toho bylo tam asi 1000 zraněných, protože ty lidi viděli nějaký nápadný úkaz na obloze, šli se podívat k oknu a po nějakých několika minutách přišla rázová vlna, která ty okna vlastně vysklila proti ním, takže dobrá rada pro vás, když uvidíte hodně jasný bolid na obloze, tak nestůjte u okna, ale radši se někam schovejte. V tom Čeljabinsku měli poměrně velké štěstí, že v podstatě k tomu rozpadu nebo k té explozi toho tělesa v atmosféře došlo asi ve výšce 30 kilometrů. Kdyby se to těleso dostalo hlouběji do atmosféry, tak zase by to pro ně nedopadlo tak dobře, protože při tom rozpadu nebo při tom vletu se uvolnila energie ekvivalentu 500 kilotun TNT. Pro srovnání hirošimská bomba měla asi 16 kilotun TNT, čili tohle je energie už vlastně takové silné atomové nebo slabší vodíkové bomby, takže kdyby to bylo pár kilometrů nad Zemí, tak Čeljabinsk to srovná se Zemí samozřejmě. Zase spousta meteoritů, největší z nich dopadl vlastně ještě tehdy do zamrzlého jezera Čebarkul, udělal tam takovouhle krásnou díru v ledu a po půl roce se ho podařilo teda najít vlastně na dně toho jezera a z toho bahna, z toho sedimentu vytáhnout. Když se vrátím zpátky do České republiky, tak na konci roku 2014 jsme měli bolid pozorovatelný v podstatě nad celou Českou republikou, z něhož dopadlo zase několik meteoritů na Vysočině poblíž Žďáru nad Sázavou.
nebo těch meteoritů tam dopadlo hodně, těch meteoritů tam dopadly stovky, možná tisíce, ale našli se teda zatím jenom 3 kousky. Pokud někdo z vás má iniciály TH, tak určitě se tam vypravte hledat, protože vlastně první a druhý nález nalezli tito dva pánové, jeden se jmenoval Tomáš Holenda, druhý se jmenoval Tomáš Hrnich, což určitě nemůže být náhoda. Tohle bylo několik takových nebo takových zajímavých příkladů, ale samozřejmě meteoritů na Zemi dopadá spousta, nejenom takhle malých, ale i větších těles. Že se Země sráží s planetkami, nebo v historii srážela s planetkami, víme i na základě toho, že na Zemi jsou impaktní krátery a na Měsíci jsou impaktní krátery. Když se podíváte na Měsíc dalekohledem, tak zjistíte, že je vysloveně poďobaný impaktními krátery, což jsou vlastně pozůstatky dopadů planetek na jeho povrch. Stejně tak je to i na Zemi, ovšem na Zemi těch kráterů máme mnohem méně, protože většina z nich byla prostě v historii nebo zahlazena geologickými procesy. Tady je jeden z těch kráterů, samozřejmě nejsou v něm žádné pyramidy, ty tam máme jenom pro srovnání velikosti. Tohle jsou teda ty velké pyramidy v Gize ve srovnání s arizonským kráterem nebo Baringerovým kráterem v Arizoně, který má průměr zhruba nějaký asi 1 kilometr, tuším, nebo 0,5 kilometru. A vznikl dopadem asi 50-metrového železného asteroidu. Člověk, který, nebo geolog, který vlastně poprvé prokázal, že toto je skutečně kráter vzniklý dopadem asteroidu, byl Eugene Shoemaker, kterého řada lidí zná spíš jako astronoma, protože on se potom na sklonku své geologické kariéry věnoval spíše astronomii a zná ho například podle komety Shoemaker-Levy 9, která v roce 1994, tuším, se vlastně rozpadla poblíž Jupitera a nakonec vlastně dopadla na Jupiter. Shoemaker je celkem zajímavá osoba, protože on toužil se stát vlastně astronautem, který poletí na misích Apollo na Měsíc jako geolog, ale to se mu vlastně nepodařilo, protože mu byla diagnostikována nějaká choroba, takže on nakonec se vlastně věnoval tomu, že ty astronauty, kteří měli letět na Měsíc nebo letěli na Měsíc, v podstatě instruoval, co tam mají hledat, že? Protože to nebyli až na jednu výjimku, to nebyli geologové, ale bylo třeba jim vysvětlit vlastně, co na tom Měsíci za vzorky je třeba hledat a přivést zpátky na Zem. No a teď tedy k tomu Měsíci. Řekli jsme si, že Měsíc je pokrytý krátery, což jsou tedy pozůstatky dopadů planetek na jeho povrch. A na snímcích Měsíce si můžeme udělat takovou jednoduchou statistiku, že budeme počítat, jak velké krátery, nebo kolik, jak velkých kráterů tam je. A když tuhle tu statistiku uděláme, tak zjistíme, že ta závislost toho počtu kráterů na jejich velikosti má takzvaný mocněný charakter, což vypadá nějakým takovýmhle způsobem, že ten počet se rovná nějaká konstanta, která není důležitá, krát velikost na nějaký záporný exponent. Jak to souvisí s planetkami, si za chvilku ukážeme. Jenom tady je taková ještě ukázka, jak vypadá tahle závislost mocněná v grafu, kde na obou osách máme logaritmickou škálu, takže tady vždycky pořádu se mění ta hodnota. Tady máme průměry kráterů 10 metrů, 100 metrů, kilometr, 10 kilometrů a tady máme počty zase po jednotlivých řádech a když tam takhle vyneseme ty počty těch kráterů v závislosti na velikosti, tak na grafu s logaritmickými osami ta závislost vypadá jako přímka. Podobnou závislost počtu na velikosti můžete si udělat i doma, když vezmete například kus cihly, rozmlátíte ji kladivem a potom budete počítat ty jednotlivé kousky a měřit jejich velikosti a vynesete si tu závislost počtu na velikosti do grafu, tak zjistíte, že to je zase mocněná závislost. A to není náhoda, že takhle mají takovéhle rozdělení velikosti mají krátery na Měsíci i třeba kusy rozbité cihly, protože závislost velikosti, počtu na velikosti mocninou mají i planetky. Mají ji proto, že prostě i planetky se po celou historii sluneční soustavy navzájem srážejí a
když prostě rozbijete nějakou planetku, no tak zase dostanete mocninou závislost. Takže v podstatě to, že měsíční krátery mají tohleto rozdělení velikostí a planetky také, tak to je takový nepřímý důkaz toho, že vlastně krátery na měsíci musí být vlastně tvořeny právě tou populací planetek. Zpátky na Zemi, my o tom, že se ty malé planetky sráží se zemskou atmosférou, víme i z vojenských záznamů. Jednak na povrchu Země je síť takzvaných infrazvukových senzorů, které byly vybudovány už někdy v 60. letech a jejich původní účel byl ten, že měli vlastně detekovat testy jaderných zbraní v atmosféře, ale ukázalo se, nebo v první chvíli to vypadalo, že těch testů probíhá strašně moc, prostě, že jednou za několik dnů někde v atmosféře něco vybuchne a brzo se ukázalo, že to teda nejsou testy jaderných zbraní, ale že to jsou právě ty pády malých planetek do atmosféry. Infrazvuk je v podstatě obdoba běžného zvuku, který slyšíme, ale o mnohem nižších frekvencích, takže vlastně člověk už ho neslyší, ale samozřejmě ty zvukové vlny se šíří atmosférou na velkou vzdálenost. Takhle vypadají ty senzory na zemském povrchu. Je to taková síť v podstatě mikrofonů. No a tady ukázka vlastně těch samotných pozorování. Tohle to jsou vlastně ty exploze těch malých planetek v zemské atmosféře za dobu nějakých necelých 20 let. 94 až 2013. Každý ten puntík představuje explozi nějaké malé planetky v atmosféře od vlastně těch metrových kusů až po ten největší, což byl ten Čeliabinsk, tu 20-metrové těleso. Ty barvy ty nám tady rozlišují, jenom jestli se to stalo ve dne nebo v noci, což není tak úplně důležité, ale je vidět, že to v podstatě ty pády těch planetek do zemské atmosféry jsou celkem náhodné. Teď se tedy posuníme od toho, co vidíme tedy přímo na Zemi, do nejbližšího okolí Země, do vesmíru. Že nějaké planetky se pohybují ve sluneční soustavě na dráhách, které kříží nebo se přibližují k dráze Země, to víme od konce 19. století, kdy byla objevena první taková planetka Eros. A potom v průběhu 20. století postupně se objevovaly další a další. Dneska už jich známe obrovskou spoustu. Mám tady zmíněnou v podstatě první nějakou takovou, jako říká se tomu prohlídky, ale jsou to v podstatě dalekohledy dedikované k tomu, aby hledali tady tyhle ty nebezpečné planetky. První teda byla spuštěna v roce 1972. Zase to souvisí s tím jménem Eugene Shoemaker, protože on vlastně, když si uvědomil, že všechny ty krátery na měsíci jsou taky pozůstatky dopadů planetek, tak vlastně usoudil, že tedy je třeba tady ty nebezpečné planetky vyhledávat. Podívejme se teď teda, jak to vypadá v té sluneční soustavě, co tedy myslíme pojmem blízkozemní planetky. Takže tady máme takový pohled na sluneční soustavu, nebo na tu vnitřní sluneční soustavu ze zhora, čili dráhy Merkuru, Venuše, Země, Marsu, tady uprostřed je Slunce a Jupiteru. A kromě tedy planet okolo Slunce obíhají planetky. Většina z nich obíhá v takzvaném hlavním pásu planetek mezi Marsem a Jupiterem. A kromě tedy planetek máme ve sluneční soustavě komety, ale ty nás v tuhle chvíli až tolik trápit nemusí, těch je mnohem méně, naštěstí. Tady ty hnědé body, to jsou tedy ty planetky hlavního pásu a kromě nich jsou tam blízkozemní planetky, to jsou tady ty červené body. A teď možná se tak trošku zarazíte, nebo proč říkáme těmhle těm tělesům, které jsou tady skoro u dráhy Jupitera blízkozemní, když dráha Země je někde tady. Ještě než se tady k tomuhle dostanu, tak jeden pohled na sluneční soustavu z boku, jenom aby jsme si uvědomili, že to není jenom takový nějaký tenký disk, ale že to je spíš taková kobliha. Ale teď zpátky k těm blízkozemním planetkám. Je třeba si uvědomit, že planetky stejně jako planety obíhají kolem Slunce po nějakých eliptických dráhách. A tady máme na ukázku ne všechny dráhy blízkozemních planetek, to by ten obrázek byl úplně celý pokrytý dráhami, ale prostě několik desítek příkladů. A každý tady z těch červených bodů je teda nějaká blízkozemní planetka a tady ty fialové křivky, to jsou ty jejich dráhy. To znamená,
Planetce říkáme blízkozemní, ne pokud je sama v nějakém daném okamžiku poblíž Země, ale pokud ta její dráha se přibližuje k dráze Země. To znamená, že někdy v budoucnu nebo někdy v minulosti skutečně může dojít k tomu, že se buď to ta planetka přiblíží hodně blízko k Zemi, anebo se přímo se Zemí srazí. K dnešnímu nebo k včerejšímu dni známe tady těch blízkozemních planetek něco přes 15 000. Z toho necelá tisícovka nebo asi 900 je větších než 1 kilometr. A největší blízkozemní planetka má rozměr asi 40 kilometrů, ale o té tedy bezpečně víme, že se se Zemí nesrazí. No a ty úplně nejmenší dosud objevené mají velikost několik metrů. To jsou v podstatě tělesa srovnatelná právě s těmi velkými bolidy, které létají do zemské atmosféry. Řekli jsme si, že ta závislost velikosti na rozměru planetek je mocniná. Ta závislost vypadá tak, že čím jdeme k menším a menším tělesům, tak tím je těch těles více a více. Stejně tak, jako když rozbijete tu cihlu, no tak těch nejmenších kousíčků tam bude opravdu hodně. Zatímco těch největších tam bude jenom pár. Stejně tak je tomu právě i u těch planetek. Takže tady, když se podíváme na tu závislost toho počtu na rozměru té planetky, tak vidíme, že těch kilometrových je nějaký zhruba ten necelý tisíc a třeba 100metrových je nějakých asi 100 tisíc. My už dneska známe prakticky všechny ty kilometrové a větší a teprve v podstatě objevujeme ty menší tělesa. Jak to objevování probíhalo v minulosti, v podstatě ty prohlídky nebo ty dalekohledy určené k tomu objevování se spustily v 80. nebo na konci 80. let. A dnes tedy tady na tom vlastně grafu je vidět, jak postupně přibývaly nové a nové objevy těch blízkozemních planetek. Červená barva jsou ty tělesa větší než 1 kilometr. Ty už známe skoro všechny, takže ty už dneska nepřibývají. Oranžová barva jsou tělesa větší než 140 metrů. Proč zrovna tenhle rozměr? To je dáno tím, že to jsou tělesa, nebo těleso takovéhle velikosti už bezpečně vlastně proletí skrze zemskou atmosféru a dopadne až na zemský povrch. A všechny, to znamená i ty úplně nejmenší, ty jsou tady tou modrou barvou. Na tomhle obrázku máme nikoliv to, jak přibývá počet všech objevů, ale to, kolik vždycky bylo objeveno blízkozemních planetek v dalším roce. I tady je vidět, že tedy v posledních letech ty objevy narůstají, protože máme pořád lepší a lepší techniku. A každá ta barva tady představuje nějakou jinou prohlídku, jiný systém dalekohledů. Takže je vidět, že já o některých těch prohlídkách tady budu mluvit za chvíli, že v prvním desetiletí tady dominovala prohlídka s názvem Linear a teď v podstatě jsou to dvě prohlídky, Catalina Sky Survey a Pan-STARRS, takže pár slov vlastně k tomu, co teda myslíme pojmem prohlídka. Jak vypadá rozmístění tady těch dalekohledů na zemském povrchu, to by si skoro ani nezasloužilo takovouhle mapu celé zeměkoule, protože v podstatě všechny ty důležité prohlídky v současnosti leží na území Spojených států a také jsou financovány Spojenými státy, čili tři leží v Arizoně a Novém Mexiku a jedna se nachází na Havaji. Tady máme ještě škrtlý bod jeden v Austrálii, protože Catalina Sky Survey měla několik dalekohledů v USA a v Austrálii, ale vlastně ty australské přestaly být financovány v roce 2013. Co tedy rozumíme pojmem prohlídka? Jsou to dalekohledy, které jejich vlastně čas je dedikován k tomu, aby se vyhledávaly tady ty blízkozemní planetky. Dlouhou dobu těm objevům tedy dominovala prohlídka Linear, což je zkratka Lincoln Near Earth Asteroid Research, čili
výzkum blízkozemních planetek na Lincolnově, nebo financovaný Lincolnovou laboratoří, ale na provozu a financování těch dalekohledů se podílí několik institucí, Massachusetts Institute of Technology, NASA, asi nemusím představovat, Letectvo Spojených států a DARPA, což je agentura pro výzkum pokročilých obranných projektů, nebo nějak tak by se to dalo přeložit. V současnosti tahle prohlídka se stává z jednoho 3,5metrového dalekohledu, který se nachází v Arizóně. Tady vlastně pro srovnání, jak vypadá ten dalekohled s lidskou postavou. Já tady u těch dalekohledů budu v podstatě uvádět jeden údaj, a to je průměr toho dalekohledu, protože čím větší je průměr dalekohledu, tím slabší objekty v podstatě na obloze vidíme. Takže tím kvalita nebo schopnosti dalekohledu se v prvním přiblížení dají popsat vlastně průměrem toho dalekohledu. Tady máme mapu oblohy, kde je vidět, jakou část oblohy v podstatě ten dalekohled nebo ty dalekohledy lineár prosnímkují za jeden měsíc, vlastně od úplňku do úplňku. Čili tohle je celá mapa oblohy. Ten dalekohled se nachází na severní polokouli, to znamená, jižní oblohu nevidí vůbec. A potom taky samozřejmě nevidí denní stranu oblohy, tam, kde prostě je slunce. Takže tohle je noční strana oblohy a během jednoho měsíce vlastně ty dalekohledy takhle prosnímkují celou z daného místa viditelnou část oblohy. Já tady budu mluvit o nových prohlídkách, co se staví nebo už existují, a ty celou tuhle část z daného místa viditelnou část oblohy neproskenují za měsíc, jako to bylo v případě lineáru, ale za několik dní, takže tam je vidět vlastně, jak se ta technika vyvíjí dopředu. Další významná prohlídka je Catalina Sky Survey, což je několik dalekohledů, všechny tedy v Arizóně. Jeden dalekohled s průměrem něco přes půl metru, 1,5metrový a metrový dalekohled. Jedna poměrně moderní a hodně výkonná prohlídka je prohlídka Pan-STARRS, tady zase zkrátka dalekohled pro panoramatickou prohlídku a systém včasné výstrahy. Je to v současné chvíli jeden dalekohled, ale už se uvádí do provozu druhý. Oba dalekohledy mají průměr 1,8 metru, takže už poměrně velké zařízení, a v plánu někdy v budoucnu by měly vlastně, nebo podle plánu by měly fungovat celkem tyhle ty dalekohledy 4, jsou na havajském ostrově Maui. To vyhledávání těch nebezpečných planetek se neomezuje pouze na zemský povrch. Další takový poměrně úspěšný projekt byla družice NEOWISE, nebo původně tedy družice WISE, která sloužila ale trošku k něčemu jinému, ale když skončil ten hlavní program, tak se ta družice věnovala i právě vyhledávání blízkozemních planetek z oběžné dráhy kolem Země. Pojďme zpátky k těm srážkám. Co vlastně, jak často k těm srážkám dochází a jaké nebezpečí to představuje? My jsme si tady ukazovali, že čím jdeme k menším a menším rozměrům planetek, tím jsou jejich počty větší a větší. A to se samozřejmě promítá i do toho, jak často se ty planetky se Zemí srážejí. Ty menší se samozřejmě sráží se Zemí častěji, protože jich je prostě víc. Vidíme to tady na tom grafu, kde na vodorovné ose jsou rozměry v metrech nebo v kilometrech, takže tady jsou kilometrová tělesa, tady jsou metrová tělesa. A tady máme, jak často se dané těleso srazí se Zemí. Takže tady z toho, tady je to ve dnech, tady z toho můžeme vyčíst, že třeba metrová planetka se srazí se Zemí v průměru zhruba jednou za měsíc. To jsou vlastně ty velké bolidy, které nám potom produkují ty meteority. Čeliabinský bolid, to byla asi 20-metrová planetka, tak k takové srážce se Zemí dojde jednou v průměru, dejme tomu, za 50 let.
Tunguská 70-metrová planetka jednou za 1000 let zhruba, no a jednou za 100 milionů let, v průměru, ale samozřejmě není to tak, že by se to opakovalo tady s touhle tou periodou, se Zemí srazí planetka o velikosti zhruba 10 kilometrů, což se naposledy stalo na rozhraní druhohor a třetihor a vlastně byla to jeden, i když pravděpodobně ne jediná příčina, ale vlastně jedna z příčin vyhynutí dinosaurů. Téhle události došlo před 65 miliony lety a já jsem říkal, že takováhle planetka se Zemí srazí jednou za 100 milionů let. Ale to neznamená, že bychom ještě 35 milionů let vlastně měli klid, protože to samozřejmě není periodický jev. Těch 100 milionů let je nějaký dlouhodobý průměrný interval. Takže z tohohle důvodu je třeba hledat ty planetky a dívat se, jestli teda některá z nich je na nějaké kolizní dráze se Zemí. Kdo nemá rád grafy, tak tady se můžeme podívat ještě na tabulku, kde zase máme tedy rozměry planetek a jak často se daná planetka nebo planetka dané velikosti srazí se Zemí. A tady úplně vlevo jsou v podstatě tak nějak velice stručně popsány důsledky takové srážky. Takže 25 metrů, 25-metrová planetka, to je to, co se zhruba odehrálo nad tím Čeliabinskem, takže v podstatě ve většině případů celkem neškodná událost, pokud tedy k tomu rozpadu dojde ve velké výšce. Ale když jdeme třeba ke 100-150-metrové planetce, tak dopad takového tělesa třeba nad Českou republiku by v podstatě vymazal naši republiku z mapy. Pokud se bavíme o kilometrové planetce, tak to je těleso, které kdyby zasáhlo Zemi, tak by to nejspíš znamenalo konec lidské civilizace, tak jak ji známe v současné podobě. Neznamenalo by to asi konec lidstva, to ještě ne, to takhle velké těleso nedokáže způsobit, ale způsobilo by na několik let globální ochlazení, kolaps zemědělství a tak dále, takže pravděpodobně teda naše civilizace v současné podobě by nějakým způsobem zanikla. No a 10-kilometrové těleso v podstatě znamená masové vymírání druhů, tak jak se tomu stalo na konci teda druhohor. Já jsem sliboval, že popíšu, co tedy vlastně znamená vlet malé planetky do atmosféry. Ty projevy toho jsou srovnatelné tedy s výbuchem atomové bomby. Ale důvod, proč vlastně k tomu výbuchu dojde, on to není tak úplně doslova výbuch planetky v atmosféře, ono se to takhle zjednodušuje, ale v podstatě jde o to, že ta planetka vletí do atmosféry ohromnou rychlostí, typicky třeba 20 nebo 25 kilometrů za sekundu. Pozor, ne za hodinu, ale za sekundu, což je ohromná nadzvuková rychlost. Představte si, že naše atmosféra, dejme tomu, že má, že ta její výška, která stojí za nějakou úvahu, je třeba 30 kilometrů a teď vám do ní vlétá těleso rychlostí, dejme tomu 30 kilometrů za sekundu, no tak to znamená, že tu hloubku té atmosféry to těleso proletí za jednu sekundu. To je ohromná rychlost a má za důsledek to, že ten vzduch kolem toho tělesa vůbec nestíhá obtékat. Ta planetka v podstatě tlačí ten vzduch před sebou, stlačí prostě před sebou ohromné množství vzduchu, což způsobí to, že i když pro nás atmosféra je měkká, že jo, prostě nemáme problém se atmosférou běžně pohybovat našimi rychlostmi, tak ale ta planetka před sebou tlačí ten vzduch do tak ohromného tlaku, že pro ní je to v podstatě jako náraz do zdi. Stejně tak jako když skočíte z vysokého mostu do vody, tak se zabijete, že jo, prostě protože dopadnete na tu hladinu příliš velkou rychlostí, tak stejně tak ta planetka nevydrží, nebo malá planetka, velká planetka už se dostane až na zemský povrch, ale malá planetka nevydrží ten vlet do té atmosféry a rozpadne se. A protože kinetická energie tělesa je 1/2 hmotnost krát rychlost na druhou, a ta rychlost je skutečně obrovská, tak ta kinetická energie je taky obrovská. A ta kinetická energie při tom rozpadu v podstatě nemá jinou možnost, než se přeměnit na teplo,
Část toho tepla vzniká už při tom stlačení toho vzduchu, část toho tepla vzniká vlastně díky tření toho materiálu o ten okolní vzduch. Takže vlastně se uvolní obrovské množství tepelné energie a to je v podstatě ten samotný výbuch. Pokud k tomu dojde v atmosféře, tak vlastně to, co hlavně nám vadí potom na té Zemi, je v podstatě ta rázová vlna z toho rozpadu a z toho průletu tou atmosférou. Podívejme se trošičku do historie, proč se vlastně ty nebezpečné planetky začaly hledat. Tak je jasné, že víme, že je to nebezpečné, prostě, že když se taková planetka srazí se Zemí, tak to udělá nějaké škody. Ale když se o tomhle tom začalo nějak vážněji mluvit, což bylo v 90. letech 20. století, tak bylo třeba to nějakým způsobem kvantifikovat. Jak moc jsou nebezpečné planetky různých velikostí a úplně nejjednodušší možná kvantifikace toho nebezpečí je taková, že odhadneme, kolik obětí na životech by měla srážka Země s planetkou nějaké dané velikosti. Když si vezmeme třeba kilometrovou planetku, to jsme říkali, že kilometrová planetka způsobí kolaps naší civilizace, takže si to můžeme odhadnout třeba tak, že kilometrová planetka bude mít miliardu obětí. A vezmeme tohleto číslo a podělíme ho tím středním intervalem, kdy se takhle velké těleso srazí se Zemí, což pro kilometrovou planetku je asi 1 milion let. A výsledek tady toho poměru je počet obětí za rok, které těleso dané velikosti způsobí. Takže pro tu kilometrovou planetku máme 1 miliardu obětí, 1 za 1 milion let, což průměru dělá 1000 obětí za rok. A takovouhle úvahu můžeme udělat pro planetky různých velikostí a dostaneme tady ten červený graf, kdy na vodorovné ose máme rozměr planetky, takže tady jsou 100-metrová tělesa, kilometrová, 10-kilometrová a na svislé ose máme ten průměrný počet obětí, které by takové těleso způsobilo za rok. A vidíme, že pro ta malá tělesa je to skoro zanedbatelné a prudce to tady vyletí u těch planetek od několika kilometrů výše. Na základě tady té jednoduché statistiky v podstatě se ukázalo, že prioritou pro lidskou civilizaci je hledat právě tady tyhle největší tělesa. Takže ty prohlídky, které vlastně v 90. letech nebo na konci 90. let se začaly budovat, měly za úkol vyhledat tyhle ty planetky větší než 1 kilometr a my dneska už můžeme říct, že prakticky většinu jich známe. Víme, že v nejbližší době, v řádu několika stovek let, se žádná tady z těch velkých planetek, které už známe, se Zemí nesrazí. Což znamená, že my můžeme tu statistiku udělat znova, ale tady ty velké planetky, které už známe, z ní vyloučit a dostaneme ten modrý graf. Několik neobjevených velkých planetek tady ještě je, takže zřejmě nějaké nebezpečí od nich pořád ještě můžeme očekávat, ale celkově se to riziko přesunulo k těm menším objektům, které ještě neznáme. Objektům o velikostech srovnatelných se 100-metrovou velikostí. Co je důležité, je to, že jenom díky vlastně 20 letům provozu těch prohlídek té první generace už jenom to samotné riziko nám kleslo o jeden řád. Jo? Takže vlastně už teďka víme, že ty velké planetky alespoň v nejbližší budoucnosti nám až zas tak moc nehrozí. Ale samozřejmě nějaké riziko od nich tady pořád je. A relativně se to riziko přesunulo vlastně k těm malým planetkám. Takže v roce 2005 americký kongres pověřil NASA, aby vlastně se zaměřila i na ty menší tělesa, na tělesa ne kilometrová a větší, ale vlastně 140-metrová a nebo větší než 140 metrů. V důsledku toho se budují nové prohlídky, takže zase jenom na ukázku několik těch nových dalekohledů, které se buď to připravují, nebo už stojí.
LSST, Large Synoptic Survey Telescope, se staví v Chile, nahoře Cheropachon, jestli to čtu správně. To bude ohromný dalekohled, přes 8 metrů v průměru. Některé věci už jsou hotové, tady je vidět vlastně zrcadlo toho dalekohledu ve srovnání tedy s lidmi. Další dalekohled už stojí, financovaný americkou televizní stanicí Discovery Channel, 4,2 metrů v průměru v Arizóně. A pak je tady jeden takový, nebo dvojice takových menších dalekohledů, které jsou na Havaji, teď se vlastně uvádějí do provozu, nebo vlastně už fungují, a ty mají za úkol trošku něco jiného. Zatímco ty veliké dalekohledy mají za úkol se dívat, zjednodušeně řečeno, do oblasti, nebo do té vnitřní oblasti sluneční soustavy a hledat prostě všechny planetky na těch nebezpečných dráhách, které se tam pohybují kolem slunce, tak tady tahle dvojice dalekohledů má za úkol dívat se spíše do bezprostředního okolí Země a vyhledávat ty menší planetky, které, jak jsme si řekli, se sráží se Zemí mnohem častěji, ale už jsou bezpečně na kolizní dráze se Zemí. Odhaduje se, že tady tahle dvojice celkem malých dalekohledů by měla s týdenním předstihem být schopná objevit vlastně 50-metrová tělesa na kolizní dráze se Zemí. 50 metrů to je velikost tělesa, které explodovalo na té Tungusce, takže to už je poměrně dost jako nebezpečná věc. A týden dopředu je zase dost času na to, aby vlastně ta oblast, kam to těleso má dopadnout, byla evakuována. Podívejme se trošku detailněji na to, jak se vůbec objevují ty planetky. Asi znáte filmy Deep Impact a Armageddon, kde nějaký student vašeho věku nebo většiny z vás vlastně kouká do dalekohledu a teďka objeví planetku, která se řítí na Zemi. Takhle to teda bohužel už dneska nejde. Dneska k tomu potřebujeme ty specializované dalekohledy, které snímají tu oblohu elektronicky na CCD chip. Tady je vlastně takový typický snímek z toho dalekohledu, je v negativu, takže místo toho, aby jsme tam měli černou oblohu a na ní světlé tečky, tak je to světlá obloha a černé tečky. Každopádně každý ten puntík tady, co vidíte, je nějaká hvězda. A mezi tím někde je planetka. Předpokládám, že ji asi ještě nevidíte, protože na těch snímcích ty planetky, vzhledem k tomu, že jsou opravdu daleko, se chovají jako bodové objekty, to znamená, vypadají jako hvězdy. Tu planetku odhalíme tak, že pořídíme několik snímků po sobě, a protože hvězdy vůči sobě se nehýbou, tak hvězdy nám na těch snímkách zůstanou v klidu, ale planetka, protože obíhá kolem slunce, takže se pohybuje i vůči Zemi, a tudíž i vůči hvězdnému pozadí, tak snímek od snímku se na těch snímkách pohybuje, takže kdo se pozorně dívá, tak už tam zřejmě něco pohybujícího se objevil. Kdo si toho ještě nevšiml, tak je to tady tenhle ten bod. Čili to, že se tam něco hýbe, znamená, že to nejspíš bude nějaká planetka. Tohle to už nedělá člověk, tohle to dělá dneska software, čili software prohlíží ty snímky a prostě hledá všechno, co se na tom pohybuje. A takhle tedy vypadá několik snímků po sobě a samozřejmě, když uděláme to samé třeba za hodinu nebo na následující noc, tak je jasné, že ta planetka se pohla někam jinam. A v podstatě to, co udělá zase dneska už za nás teda software, je takzvaná astrometrie. My potřebujeme změřit, kde přesně na té obloze v daných časech se ta planetka nachází, takže se porovnají vlastně souřadnice blízkých hvězd s polohou té planetky na obloze. Ovšem, to, co tady vidíme, jsou v podstatě jenom dvojrozměrná informace, protože my nemáme tady z tohohle toho snímku informaci o vzdálenosti k té planetce. Že? My jenom vidíme, kde se nachází na obloze, to jsou dvě souřadnice, že? Dvě souřadnice na nebeské sféře, ale informace o vzdálenosti tam chybí. My prostě z tohohle snímku nejsme schopni dostat informaci o vzdálenosti. A to, co my potřebujeme, je dostat vlastně tady z těchto dvojrozměrných informací
dráhu té planetky ve sluneční soustavě, kde samozřejmě ta vzdálenost hraje roli. Já jsem přemýšlel, jak vám tady ten proces toho výpočtu dráhy přiblížit, a když to mám udělat stručně, tak bohužel asi nejsem schopen to udělat jinak než takhle. Je to matematický proces. V závislosti na tom, jak vypadá dráha planetky ve sluneční soustavě a samozřejmě dráha Země, kterou známe, tak v závislosti na tom se ta planetka nějakým způsobem pohybuje po obloze, a když tohle to obrátíme, tak jsme schopni z toho pohybu planetky po obloze spočítat, jak vypadá ta jejich dráha. Tohle se zase dneska dělá víceméně automaticky, protože těch pozorování chrlí ty prohlídky obrovské množství, takže člověk by tohle to vůbec nestíhal sledovat. A dělá se to v současnosti na třech místech na Zemi, v Minor Planet Centru Mezinárodní astronomické unie, potom je to Near Earth Object Program NASA, čili program pro blízkozemní objekty, a potom je to systém univerzity v Pise v Itálii. Všechny tyhle ty centra shromažďují všechno vlastně pozorování těch planetek z těch prohlídek a nějaký automatický software to zpracovává a vypočítává ty dráhy. Co je důležité, je to, že každé z těch center má svůj vlastní software, ale přesto vlastně všechny produkují stejné výsledky, takže má vlastně trojnásobné nezávislé ověření toho, že to, co děláme, děláme dobře. Že to prostě, kdyby se někde v nějakém tom softwaru vyskytla chyba, tak se okamžitě ukáže, že ty dva ostatní, nebo jeden z nich, dává jiné výsledky než ty další. Takže to je takové nezávislé ověření. Výstupy tady z těchto softwarů jsou veřejně k dispozici na webu, takže to celkem jednoduše vygooglíte, třeba tak, že dáte do Google Impact Risk Table, čili tabulka impactního nebezpečí. Vyleze vám takováhle tabulka, kde jsou všechny blízkozemní planetky, tady jsou nějaké jejich označení a tady máte různě pravděpodobnosti jejich srážky se Zemí a nejrůznější další informace. Tohle to je v podstatě tabulka ze včerejška, takže je tady vidět, že ty pravděpodobnosti těch srážek se Zemí jsou poměrně malé, prostě v řádu několika tisícin až miliontin. U tohohle bych se rád zastavil, co to je pravděpodobnost srážky planetky se Zemí. Že jo? Jak je možný, že my nejsme schopni říct, tak buď to se ta planetka trefí se Zemí, nebo se netrefí, ne? To je přece úplně jednoduchý. Tohle jsme samozřejmě schopni říct až poté, co ta planetka proletí kolem Země. To už víme, že se trefila nebo netrefila. Ale my bychom rádi to věděli dopředu. A čili zastavím se na chvilku u tohohle problému, jak vlastně vzniká to číslo. Jak vzniká číslo, které nám říká pravděpodobnost té srážky planetky se Zemí. Vzniká to tak, že my v podstatě z toho jednoho nebo z těch pozorování planetky na obloze nikdy nevíme s absolutní přesností, kde ta planetka je na té obloze, protože prostě každé nějaké měření je zatíženo nějakou chybou, takže chybu má to měření na obloze, chybu má i, nebo neurčitost má tudíž i ta samotná dráha té planetky. My si můžeme tu neurčitost představit jako nějaký takový trojrozměrný tvar v prostoru. Samozřejmě víme zhruba, kudy ta planetka letí, ale přesnou tu její polohu neznáme, takže ona v podstatě v tom prostoru nám vytváří nějakou takovou trubici. A tahle ta trubice míjí Zemi, a když si tady uděláme takhle rovinu skrz Zemi, která je kolmá k pohybu té planetky, no tak ta trubice, ta neurčitost v poloze té planetky nám tu rovinu tady protne v nějaké oblasti. V případě, že to vypadá takhle jako na tomhletom obrázku, tak je jasné, že ta planetka Zemi nemůže zasáhnout, protože i v rámci té neurčitosti prostě to bezpečně míjí Zemi. Nicméně typicky po pár dnech pozorování nějaké planetky ta neurčitost je obrovská. Jo, čili tady máme Zemi, tady je ta neurčitost, kudy ta planetka při té své dráze může proletět v okolí Země. A vidíme, že ta neurčitost je tak velká, že vlastně zahrnuje i tu naši Zemi. A to číslo,
ta pravděpodobnost toho impaktu, se zjednodušeně řečeno, je to jenom takové zjednodušené přiblížení, se dá spočítat tak, že vezmeme plochu průřezu naší planety, že jo, čili plochu kruhu, a vydělíme to tou plochou neurčitosti, kudy ta planetka může proletět. Takže tady tenhle ten poměr je potom třeba ta jedna tisícina nebo jedna miliontina. Čím je tahle neurčitost větší, tak tím je ta pravděpodobnost menší, jo? Protože tady máme, dělíme větším číslem. Typicky, jak přibývají pozorování planetky, tak se zpřesňuje ta její dráha, což znamená, že ta neurčitost, tady jsem přeskočil asi dvě. Tam mi vypadl jeden slide. Každopádně ta neurčitost se zmenšuje, což znamená, že ta pravděpodobnost narůstá, protože dělíme plochu průřezu Země touhle s tou plochou, a když se ta plocha zmenšuje, no tak ten podíl se zvětšuje. Takže klasicky se děje to, že po prvních pár týdnech pozorování nám jakoby narůstá zdánlivě pravděpodobnost té srážky, což vypadá divně, ale ten region té neurčitosti se pořád zmenšuje a zmenšuje, až se stane to, že se zmenší tak, že vůbec jako nezasahuje do Země. Takže v tom okamžiku my můžeme říct, že ta planetka Zemi nezasáhne, že ten impact je vyloučen. Mám na to takové zjednodušené přirovnání. Představte si sebe v podobě Země a dráhu planetky v podobě terče. A postavíme se vedle toho terče, ne před ten terč, ale vedle toho terče, takže dráha planetky, ta skutečná dráha planetky je střed toho terče, takže skutečná dráha planetky míří bezpečně mimo nás, když stojíme vedle toho terče, a dáme pistoli do ruky elitnímu střelci a malému dítěti a řekneme jim, že se má trefit do toho terče. No tak střelec se trefí do terče, že jo? Tam nemáme se čeho obávat, když stojíme vedle toho terče, ale malé dítě, jako to se může trefit v podstatě kamkoliv. Jo? Ta šance, že zasáhne i nás, je samozřejmě malá, ale nedá se úplně vyloučit. A přesně to je ten případ toho zpřesnování těch drah planetek. Dokud je ta nejistota v té dráze poměrně veliká, tak jako šance, že to tu Zemi zasáhne, není moc velká, ale pořád nějaká existuje. Ale v okamžiku, kdy tu dráhu zpřesníme dostatečně, tak jsme v pozici toho elitního střelce a víme, že prostě ten se trefí do terče a ne do nás. Já jsem tady zmiňoval, že v podstatě většina těch prohlídek, těch významných prohlídek, nebo všechny významné prohlídky, abych byl úplně přesný, leží tady na území USA, a USA vlastně věnuje tady tomu hledání těch těles největší prostředky, jenom pro srovnání, kolik to zhruba je. Ty částky v posledních desítkách let postupně narůstají, začalo to někdy na 4 milionech dolarů ročně, teď je to 40 milionů dolarů ročně, což je důsledek právě té události v Čeljabinsku, kdy si zase, že jo, i politici uvědomí, že se takovéhle věci dějí skutečně, že se to může stát. Pro srovnání, když to srovnáme s výzkumem zemětřesení, tak tam je samozřejmě ten budget mnohem větší, protože to je věc, která se děje přece jenom jaksi na denním pořádku. Poslední část svojí přednášky bych rád věnoval tomu, co můžeme dělat v případě, že teda opravdu najdeme nějaké nebezpečné těleso, o němž budeme vědět, že se srazí se Zemí. Ta obrana samotná má v podstatě tři fáze. První fáze probíhá už nějakých 20 let, přes 20 let, a to je to, že ty tělesa musíme najít. Druhá fáze částečně taky probíhá, to znamená, musíme vymyslet a otestovat technologie, co by se s takovým nebezpečným tělesem dalo dělat. No a třetí fáze, v případě, že opravdu takové těleso najdeme, tak je potom realizace té dané metody.
To teda zatím neprobíhá a můžeme doufat, že třeba snad to nikdy neproběhne, ale samozřejmě je třeba být připraven. Ty možné těch možných řešení je několik. Já tady postupně projdu všechny. Bod číslo 1, ochrana obyvatelstva, to se týká především jaksi těch nejmenších planetek, protože u těch je mnohem jednodušší evakuovat danou oblast nebo aspoň říct lidem, zalezte do sklepa, než prostě se snažit něco dělat s tou samotnou planetkou. Samozřejmě v případu planetek, které už mají nějaký kontinentální nebo globální charakter, tak tam je spíš třeba zaměřit se na to, co uděláme s tou planetkou samotnou. Tak co uděláme s tou planetkou samotnou? Ve filmech typu Armageddon tam přiletí Bruce Willis, že jo, navrtá tam jámu, dá tam atomovou bombu, rozpráší tu planetku na kusy. To není úplně dobrá metoda, protože jednak je to zbytečně složitá metoda, máme mnohem jednodušší způsoby. A za druhé, když tu planetku rozmlátíte na kusy, tak pořád máte ohromné množství velkých částí, které pořád jsou na kolizní dráze se Zemí. Mnohem jednodušší varianta není tu planetku rozmetat na kusy, ale prostě jenom odklonit z té její nebezpečné dráze. Zajistit, aby se nesrazila se Zemí, ale prostě prolétla někde jinde. Takže na chvilku se zastavme u té problematiky, co to představuje odklonit dráhu planetky z toho jejího kolizního kurzu. Schematicky sluneční soustava, nebo tedy přesně řečeno dvě dráhy, tady máme Slunce, oběžná dráha Země, oběžná dráha nějaké planetky, hodně zjednodušeně, která v tomhle místě křižuje dráhu Země. Dejme tomu, že my víme, že tedy za několik let prostě v tomhle místě dojde k tomu, že Země i planetka se potkají v tom stejném místě a že tedy dojde ke kolizi. My se rozhodneme, že nějakým způsobem dráhu té planetky změníme. Dejme tomu, že k ní vyšleme nějaké zařízení, o těch se za chvilku budeme bavit, a změníme rychlost té planetky na té dráze o 1 cm za sekundu. To není moc, to je prostě jenom trošičku takový štulec. Co to znamená? Když změníme rychlost planetky na dráze, tak se změní ta dráha. Tohle je samozřejmě hodně přehnané, ale jak se změní ta dráha? No tak tam použijeme nějaké vzorečky, které jsou dávno známé, a zjistíme, že ta dráha se změní o 800 kilometrů. To je strašně málo, že Země má průměr nějakých 15 000 kilometrů a my jsme tady tímhle s tím maličkým štulcem změnili tu dráhu, a to ještě v takovémhle příkladě, ale samozřejmě ten štulec by se dal udělat jinde, aby se to posunulo tady, ale pořád je to strašně málo, 800 kilometrů, to vypadá jako úplně nic, k čemu nám je, že tu planetku posuneme o 800 kilometrů. Ale kdo si pamatuje ze střední školy Keplerovy zákony, tak ví, že jeden z Keplerových zákonů, myslím, že druhý, třetí, já už si to nepamatuju, který to je, ale jeden z nich říká, že oběžná doba nějakým způsobem závisí na velké poloose dráhy. To, co my jsme tady udělali, je, že jsme tím štulcem změnili velkou poloosu dráhy, což znamená, že se změnila i oběžná doba té planetky. Konkrétně tady v tomhle příkladě se oběžná doba té planetky změnila o 6,5 minuty zhruba. A tohle už je důležité. To, co my jsme udělali, je, že jsme změnili oběžnou dráhu té planetky. A teď je třeba si uvědomit, že Země se pohybuje taky po své dráze. Pohybuje se rychlostí zhruba 30 km za sekundu. A teď my když jsme změnili oběžnou dobu té planetky, tak ona po tom svém oběhu dorazí do toho místa, kde se měla srazit se Zemí, ale dorazí tam o 6,5 minuty později. To znamená, Země už v tom místě nebude. Země za 6,5 minuty touhletou svojí rychlostí urazí 12 000 km, což je její průměr. Takže ona už se stihne. Země uteče za tuhletu dobu z toho místa, kde k té srážce mělo dojít. Tohle to je ten mechanismus toho odklonu. My vlastně zpomalíme nebo zrychlíme tu planetku, aby Země stihla z toho místa srážky utéct.
Tohle byl jenom takový příklad, ale dá se říct, že pro typickou nebezpečnou planetku, pokud víme 10 let dopředu, což je mimochodem taky důležitý údaj, nedá se to udělat ze dne na den nebo z roku na rok, pokud 10 let dopředu víme, že ta planetka se srazí se Zemí, tak nám stačí udělit té planetce nějaký štulec o rychlosti 1 cm za sekundu. Což vede k tomu, že za těch 10 let ta planetka se posune o 15 000 km, což nám stačí na to, což stačí Zemi na to, aby vlastně z toho místa srážky utekla. Že jo? Teď se tedy podívejme, jaké možnosti jsou realizovatelné, abychom nějakou planetku, abychom jí udělali takovýhle štulec, 1 cm za sekundu. Ochranu obyvatelstva, to jsme tedy vyloučili nebo přeskočili. A máme tady 3 další možnosti, kterým bych se teďka rád věnoval. Takže první varianta je pomalé tlačné nebo tažné zařízení. Můžeme to rozdělit na několik různých variant. První varianta je Jarkovského efekt, nebo přesně řečeno nějaké jeho ovlivnění. Co to je Jarkovského efekt? To je proces, který přirozeně funguje, ovlivňuje dráhy planetek v důsledku toho, že jak se planetka ohřívá slunečním zářením, tak pak ten povrch se ochlazuje do prostoru, vyzařuje se z povrchu infračervené záření, které působí jako slaboučký reaktivní motor, což vlastně vede k tomu, že ta dráha té planetky se s volným způsobem mění. A kdyby my jsme k té planetce vyslali nějaké zařízení, které by třeba poprášilo polovinu té planetky bílým práškem nebo něco takového, tak můžeme tady ten přirozený efekt nějakým způsobem ovlivnit. Problém je, že aby jsme docílili tady téhleté změny, o které se tady bavíme, tak bychom potřebovali několik století. Takže to je jenom taková čistě teoretická konstrukce, ale v praxi asi dost těžko nebo uskutečnitelná by byla jednoduše, ale moc by nám asi nepomohla. Další varianta je vyslat k planetce například nějaké rozložitelné zrcadlo parabolické, které bude soustředit sluneční záření, vlastně odrážet sluneční záření a soustředovat ho na povrch té planetky, což bude znamenat, že z toho místa toho ohniska to se bude intenzivně zahřívat, bude se odpařovat vlastně materiál a to bude zase působit jako reaktivní pohon, což bude odtlačovat tu planetku mírně ze svého směru, ale to je zase taková spíš teoretická konstrukce, která naráží na řadu problémů. Co se jeví jako poměrně jednoduše realizovatelné, je to, že v podstatě pošleme na povrch té planetky nějaký silný raketový motor s dostatečným množstvím paliva a zapneme ten motor, že jo? Což bude znamenat, že to bude odtlačovat tu planetku jedním směrem. Nějaký jednoduchý výpočet pro 200-metrovou planetku nám stačí 50 tun paliva, což není až tak strašně moc. Další varianta je, že nic nepoletí přímo na povrch té planetky, ale že zakotvíme nějakou tu sondu dostatečně hmotnou poblíž té planetky a nejenom, že ta planetka působí gravitačně na tu sondu, ale ta sonda zároveň působí gravitačně na tu planetku. Vždycky, když máme 2 tělesa, tak oni obíhají kolem nějakého společného těžiště. A když my tu sondu nějakým jejím vlastním raketovým motorem budeme furt jako se snažit tlačit jedním směrem, tak díky tomu vzájemnému gravitačnímu působení ona tu planetku tak trošku jako bude táhnout za sebou. Zase, když uděláme pár jednoduchých výpočtů, tak nám stačí 20-tunová sonda s 1 tunou paliva, aby jsme u 100-metrové planetky docílili toho efektu kýženého. Další možnost je genetický impact. Ten spočívá v tom, že sonda nebo nějaké prostě zařízení pošleme velkou rychlostí té planetce a necháme ho prostě se s tou planetkou srazit, takže vznikne v podstatě impactní kráter, že odletí nějaký materiál, zase máme
zase máme nějaký impuls, který udělíme té planetce. Tady to vychází hmotnostně ještě mnohem výhodněji, protože pro 100-metrovou planetku nám stačí 260-kilogramový impaktor. Úplně jednoduchá věc. Takhle hmotné sondy dneska běžně vypouštíme do vesmíru. Samozřejmě je důležité, aby ta sonda se trefila do té planetky a neminula ji. Mimochodem, tohle je věc, která se momentálně připravuje jakožto společný projekt NASA, americké vesmírné agentury a ESA, evropské vesmírné agentury, dvojice sond k jedné blízkozemní planetce, kde by se tahle ta metoda v praxi měla vyzkoušet. Čili Američané připravují ten samotný impaktor, sondu, která přiletí, vlastně trefí se do planetky, a Evropané připravují družici umělou té planetky, která tohleto celé bude sledovat. A k tomu samotnému impaktu by mělo dojít v roce 2022, takže za 6 let, to už je poměrně za humny. Poslední varianta, kterou tady mám, je jaderný výbuch, což je velice účinné řešení, které funguje i pro ty opravdu veliké tělesa. Zatím jsme se tady bavili o planetkách velikosti 100 metrů, 200 metrů, protože pro mnohem hmotnější tělesa bychom potřebovali buď to mnohem těžší impaktor, nebo mnohem víc paliva dopravit na ten povrch. Jaderný výbuch je schopný odklonit z nebezpečné dráhy právě třeba i kilometrovou planetku. Jakým způsobem to funguje? Ne tak, jako to dělal ten Bruce Willis v Armagedonu. My nepotřebujeme zavrtávat tu bombu dovnitř, ta bomba dokonce ani nemusí být na povrchu, dokonce to ani není výhodné mít tu bombu na povrchu. Ideální je odpálit tu bombu ve vzdálenosti několika set metrů, a ten princip toho je ten, že v podstatě při jaderném výbuchu máme, co máme při jaderném výbuchu? V zemské atmosféře máme rázovou vlnu, která se šíří zemskou atmosférou, ale to ve vákuu nefunguje. Tam se žádná rázová vlna nešíří. Nemá z čeho. Samotná hmotnost té hlavice je poměrně malá. Ale kromě toho se tam šíří obrovské množství záření, gamma, rentgenové a neutrony. A právě ty neutrony jsou v našem případě klíčové, protože jak ten jaderný výbuch zaplaví povrch té planetky neutrony, tak se ten povrch zahřeje, v podstatě se odpaří vrchních několik centimetrů materiálu, ovšem z celé přivrácené polokoule k té jaderné hlavice, což je obrovské množství hmoty, se odpaří z povrchu té planetky a vlastně jako reaktivní síla to odstrčí tu planetku na opačnou stranu. Tohle to stačí k tomu, aby jsme kilometrovou planetku postrčili o nějaké 2 centimetry za sekundu. Čili tohle to je pro ty opravdu velká tělesa jediné možné řešení, které by přicházelo v úvahu. Otázka je, jsme schopni vodíkovou bombu, typicky 100 kilotunovou, dopravit k blízkozemní planetce? Je to vůbec jako v lidských silách? Odpověď je ano, protože tady je ukázka v podstatě hmotností jaderných hlavic, vyvinutých teda konkrétně v USA. Co tady máme na tom obrázku? Tady jsou hmotnosti těch jaderných hlavic a tady jsou ty energie, čili první atomové bomby, ty měly nízkou energii a poměrně vysokou hmotnost, to byly mnohatunové zařízení, protože se jednalo v podstatě o prototypy, ale s tím, jak se zlepšují technologie, tak dneska už se moc asi nevyvíjí, nebo hlavně netestují, ale ty nejdokonalejší zbraně, které se blížily energii jedné megatuně, mají hmotnosti několik set kilogramů, což není vůbec žádná nepředstavitelná váha, to v podstatě takovouhle sondu s takhle těžkým zařízením není vůbec problém poslat k blízkozemní planetce, dokonce se o tom uvažuje i v nějakých reálných návrzích. Samozřejmě od návrhu k realizaci je ještě velký kus cesty, protože to naráží na spoustu dalších problémů, mimo jiné i politických, protože máme nějaké mezinárodní dohody o nemilitarizaci kosmu, takže není jen tak možné bez
mezinárodního souhlasu prostě vzít jadernou hlavici a poslat ji do vesmíru, ale samozřejmě, kdyby tady byla jistota, že se nějaká planetka srazí se Zemí, tak se dá si očekávat, že by k nějakému konsenzu došlo. Když ty metody, které jsem tady nastínil, shrnu, tak zase zpátky je třeba uvědomit si nejenom o jak velkých planetkách se bavíme, ale o jakých časových škálách se bavíme. Tady na tom obrázku jsou vlastně ty metody shrnuty, kde na svislé ose máme tedy rozměry planetky v metrech, takže tady máme ty 100-metrové, kilometrové planetky a tady máme čas, který zbývá do toho impaktu. Všimněte si, že bavíme se tady o časových škálách v jednotkách let až desítek let, takže není to tak prostě, že bychom to mohli uskutečnit ze dne na den. Proto je třeba dopředu ty planetky objevovat a sledovat jejich dráhy. A když to teda shrnu, tak pro planetky do velikosti několika desítek metrů nám stačí ta ochrana obyvatel, evakuace a podobně. Pro několika setmetrové planetky můžeme použít takový ten tahač, to znamená něco tam umístit na povrch, aby to nějakým způsobem tu planetku odtlačovalo nebo táhlo, ale potřebujeme několik desítek let dopředu vědět o tom, že ta planetka je na nebezpečné dráze. Mnohem účinnější varianta je tedy kinetický impact, který ale funguje jenom pro planetky do několika set metrů, nebo nefunguje. On samozřejmě funguje i pro velké planetky, ale potřebovali bychom mnohem těžší zařízení tam vlastně do toho napálit. No a pro kilometrové planetky v podstatě jiná možnost než nukleární nálož neexistuje. Když se podíváme na současné možnosti, co jsme schopni vynést tedy k blízkozemní planetce, že mluvil jsem tady o tom, že v případě kinetického impaktu potřebujeme několika set až několika tunové zařízení, přehled buď to existujících nebo plánovaných raket, tak tady ARES-5, na ten už můžeme zapomenout, to je program zrušený, nicméně v současnosti vyvíjená americká raketa SLS, která by měla poprvé startovat v roce 2018, má zatím tedy z těch existujících nebo v nejbližší době existujících raket nejlepší možnost, jak něco udělat s blízkozemní planetkou. Tahle raketa bude schopná k typické blízkozemní planetce dopravit zařízení o hmotnosti 19 tun, což už je poměrně hodně. No a když se podíváme trošku na nejaktuálnější představy společnosti SpaceX a jejich plánovanou superraketu Interplanetary Transport System, nebo tak nějak to zkracují, tak tam půjde o zařízení typicky v hodnotě nebo o váze desítek až 100 tun. Takže z tohohle ohledu se dá říct, že i současnými raketami my jsme schopni několika tunové zařízení k nějaké blízkozemní planetce dopravit, takže tohle to je tedy splněno. Samozřejmě to, co je třeba ještě splnit, je to zařízení vymyslet a vyvinout. Ale jestli bude to třeba v budoucnu skutečně realizovat třeba za našich životů, to samozřejmě ukáží až další a další objevy blízkozemních planetek, které probíhají. Takže já vám tímto děkuji za pozornost a teď tedy přichází na řadu slibovaná soutěž a já ještě tedy jednou, nebo ještě jednou jako nejprve zmíním teda ty pravidla soutěže. Takže já teď položím soutěžní otázku a odpovídejte bez hlášení, prostě vykřikněte odpověď, protože jinak by nebylo úplně jasné, kdo se přihlásil jako první. Takže až dozní otázka, odpovídejte a já se budu snažit zachytit, kdo odpověděl jako první a samozřejmě podmínka je, aby ta odpověď byla správně. Takže otázka zní, jak často se se Zemí srazí planetka o velikosti 1 metru. Křičte.
Ne. Tady zaznělo měsíc. To jste byla vy? Měsíc je správně. Takže já vám gratuluji. A tady vyhráváte meteorit. A tímto vám teda ještě jednou děkuju za pozornost a asi můžeme otevřít diskuzi. Tak, děkujeme panu doktorovi za velmi zajímavou přednášku a nyní je teda prostor pro vaše dotazy, takže ptejte se, pokud možno se přihlašte, já přijdu s mikrofonem za váma, super. Tak já se zeptám, nevím, jestli to nebylo řečeno, protože jsem mohl to přeslechnout, jakým způsobem vlastně se teda zjistí, když ty menší planetky do těch, já nevím, 40 metrů, mají dopadnout s tím týdenním předstihem do nějaké oblasti. Není mi úplně jasný, jakým způsobem to zmonitoruje, že zrovna do té oblasti ta planetka za týden by dopadla, a že tam evakuujete vlastně. Jakým způsobem se na to přijde? To jsem buď nezachytil, nebo teda se to neříkal. Já jsem to tak úplně neříkal, protože v podstatě v současnosti ty dalekohledy, které by dokázaly skutečně s týdenním předstihem třeba takovouhle planetku objevit, ještě v podstatě nemáme. Jo? Nebo se teprve jakoby stavějí. To, co vlastně dneska se dělá, je, že se hledají teda ty větší tělesa, ale hledají se skutečně ty jejich dráhy ve sluneční soustavě. A nicméně k vaší otázce, jak to teda funguje v praxi, v podstatě jde o to, že i když tu planetku objevujeme s takhle krátkým, nebo bychom byli schopni těmi novými dalekohledy objevit tu planetku s takhle krátkým předstihem, tak pořád jde o to, že my počítáme z těch pozorování vlastně na obloze té planetky její dráhu kolem Slunce. Jo, není to prostě dráha vůči Zemi, je to dráha kolem Slunce a potom musíme vzít vlastně tu dráhu kolem Slunce a vzít dráhu Země a spočítat, jestli tedy tyhle ty dvě dráhy se protnou a pokud se protnou, no tak kde přesně se bude nacházet Země v tom okamžiku a jak bude natočená. Jo, nevím, jestli takhle ta odpověď stačí. Ono samozřejmě ten samotný mechanismus toho výpočtu té dráhy kolem Slunce je mnohem složitější. V podstatě se to dá přiblížit takovým způsobem, že představme si, že tu dráhu planetky kolem Slunce známe, dejme tomu jako předpoklad, a na základě pohybu té planetky pod její dráze a na základě pohybu Země my jsme schopni spočítat čistě z geometrie těch dvou dráh, kde přesně a ve kterých časech ta planetka by se měla nacházet na obloze. Tohle to je jednoduchá věc. V podstatě máme dvě dráhy a nějaká geometrie. Naše úloha samozřejmě je opačná. My máme polohy planetky na obloze a potřebujeme spočítat tu dráhu. Úplně takový jakoby nejhrubší způsob k tomu by byl ten, že budeme zkoušet nejrůznější dráhy té planetky a dívat se, jestli ty naše spočítané polohy na obloze odpovídají těm pozorovaným. A tohle to je v podstatě princip, kterým se to v podstatě dělá. Jo? Není to takhle úplně přímá, není to takhle jednoduché, ale v podstatě se porovnávají různé dráhy nebo zkoušejí se různé dráhy té planetky, počítá se, kde by ta planetka na té obloze byla a porovnává se to s těmi skutečnými pozorováními až do okamžiku, kdy ta schoda je nejlepší, jaká může být a pak si v podstatě jsme jisti, že tam žádná jiná alternativa není, že ta planetka má tu dráhu takovou, jaká tomu odpovídá těm pozorováním. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat, od jaké velikosti se ten vesmírný štěrk nazývá planetkou? Jestli to, co jste předal slečně, to byla taky planetka? A potom, jestli byste se trochu podrobněji mohl zmínit o tom roce 2020, když něco někam bude vysláno, aby bylo zabráněno něčemu, aby to někam dopadlo? Ta první otázka je hodně dobrá, protože v podstatě neexistuje nějaká jakoby všeobecně přijímaná definice, čemu ještě říkáme planetka a čemu už třeba říkáme meteoroid. Kolegové, kteří
studují meteoroidy, to znamená vlastně, teď řeknu malé planetky, ale tím už se vlastně dostávám do takového jakoby trošičku sporu, tak říkají, že to, co je větší než jeden metr, je planetka, to, co je menší než jeden metr, už je meteoroid, ale různé skupiny astronomů to definují různým způsobem. Třeba my, co se zabýváme těmi planetkami jako takovými, tak máme trošičku jinou tu definici a v podstatě planetka nebo asteroid, což je synonymum, říkáme tomu, co opravdu v tom vesmíru vidíme. Jo? Když to vidíme prostě v dalekohledu nebo na snímcích v dalekohledu, tak tomu říkáme planetka a když to vletí do zemské atmosféry, tak tomu předchůdci, kterého ale ve většině případů nevidíme, tomu hypotetickému tělesu, které letělo tím vesmírem, než vletělo do atmosféry a pozorujeme ho jako ten nápadný světelný úkaz, tomu se říká meteoroid. Ale samozřejmě z podstaty je jasné, že to jsou tělesa stejného původu. Jo, prostě to, co vidíme ve vesmíru obíhat kolem Slunce, je to samé jako ty meteoroidy, které vlétají do zemské atmosféry. Takže z tohohle hlediska nemá úplně smysl hledat nějakou přesnou hranici, do které tomu budeme říkat planetky, protože je zároveň jasné, že s tím, jak se zlepšují naše dalekohledy, tak zatímco dneska objevujeme ve vesmíru planetky o velikostech typicky několik metrů, tak prostě třeba za 5 let, za 10 let budeme objevovat i tělesa submetrová. A pořád to budou ta samá tělesa, která obíhají ve sluneční soustavě, to znamená, uvidíme je na snímkách, my jim budeme říkat planetky, přestože prostě jiní kolegové mají tendenci jim říkat meteoroidy, ale je to v podstatě fyzikálně to samé. Liší se to jenom velikostí. A vaše druhá otázka. Co se bude dít v tom roce 2022? To není planetka, která by se měla srazit se Zemí. Zatím teda takovouhle planetku neznáme. Nicméně je to planetka, která by měla přiletět poměrně blízko Země a je to příležitost k tomu vlastně vyzkoušet ty technologie. Prostě poslat tam nějaký ten kinetický impaktor, aby tu dráhu planetky pozměnil. Já jsem nechtěl zabíhat do úplných detailů, ale když jste se na to zeptal, tak do nich zaběhnu. Konkrétně je to planetka celkem zajímavá, protože není to jedno těleso, jsou to dvě tělesa, která obíhají kolem společného těžiště. Je to vlastně planetka se svým měsícem. A to, čemu tam dojde, je, že ten impaktor zasáhne ten měsíc samotný, ne tu hlavní planetku, ale ten měsíc. A důvod je ten, že ta změna rychlosti, kterou ten impaktor vlastně udělí tomu tělesu, je mnohem lépe pozorovatelná v případě, že jde o měsíc obíhající kolem nějaké planetky, než v případě, že by to bylo samostatné těleso obíhající kolem Slunce. Protože tam jde o to, že samotná oběžná rychlost toho měsíce kolem té planetky je typicky v rychlostech centimetrů za sekundu, takže kinetický impaktor je schopen celkem dobře tu dráhu toho měsíce kolem té samotné planetky ovlivnit. Zatímco stačí na maličký impaktor, zatímco rychlost celé planetky kolem Slunce je v řádu kilometrů za sekundu, o mnoho řádu vyšší, takže k tomu, aby jsme nějakým významným způsobem tu dráhu ovlivnili, potřebujeme mnohem větší impaktor. Takže proto vlastně to poletí k měsíci planetky, protože tam ta změna té dráhy bude vidět mnohem, mnohem s nás. Já bych se chtěl zeptat na ovlivňování teda Země a Měsíce. Znamená, vy jste řekl, že ty dva objekty, které kolem se oblíhají, se navzájem ovlivňují. Ta poloha Země je stále stabilní, nebo se to všechno ve vesmíru kam pohybuje? Vy víte, kam budeme odtaženi tím Měsícem? No, my úplně nebudeme odtažení, protože vlastně Měsíc obíhá kolem Země, ale společně obě tělesa obíhají kolem Slunce. To znamená, těžiště systému Země-Měsíc obíhá prostě po dráze, která se příliš neliší od kružnice kolem Slunce a tohle to se nemění. To těžiště, vlastně ten v uvozovkách hmotný střed té soustavy, ten obíhá po té své dráze a jenom Země s Měsícem se kolem tohohle točí. To znamená, ve skutečnosti samotná Země nevykonává kolem Slunce
elipsu, ale je to taková vlnící se elipsa, protože tady máme ten měsíc, ale prostě to jenom osciluje sem a tam. Pak jsou tam samozřejmě další efekty, že ty dvě tělesa se vzájemně ovlivňují ještě tak, že se vzdaluje postupně měsíc od Země díky vlastně slapovým projevům, přílivům a odlivům a tak dále, protože se tam vyměňuje v podstatě ten moment hybnosti. Takže měsíc se od Země vzdaluje, to se bude dít vlastně do budoucna a dělo se to i v minulosti a zároveň se zpomaluje rotace Země. Krátce po vzniku Země měla Země, ten den na Zemi trval asi 10 hodin a díky vlastně přítomnosti měsíce byla ta rotační perioda Země zpomalená až na těch dnešních 24 hodin. To je ten hlavní projev toho, že tady máme ten měsíc. Ale nedá se říct, že by měsíc jako odtáhl tu Zemi někam pryč. V podstatě jenom způsobuje její oscilaci na té společné dráze kolem Slunce. Dobrý den, mě by ještě zajímal ten měsíc. Sledujeme také nebezpečí pro měsíc, kdyby se měsíc srazil s něčím velkým a případně by mohlo dojít k jeho zpomalení rotace, že by časem spadnul na Zemi nebo by se z něho uvolnili tak velké kusy hornin, které by potom začaly postupně dopadat na Zemi a mohly nás ohrozit. No, tak velké těleso, které by bylo schopné zpomalit měsíc natolik, aby spadl na Zem, neznáme. Neznáme ho snad ani, když teda nepočítáme planety, ale ty mají prostě svoje stabilní dráhy, tam není důvod se domnívat, že by nějaká z nich změnila směr natolik, aby tímto způsobem zasáhla měsíc. Ale pokud se podíváme na ty planetky, tak nejenom mezi blízkozemními planetkami, ale v podstatě ani v tom hlavním pásu mezi Marsem a Jupiterem nejsou tělesa, která by byla schopná takovýmhle způsobem ovlivnit měsíc. Takže tohle nebezpečí nehrozí. Otázka toho, co by se stalo, kdyby nějaká planetka narazila do měsíce, to samozřejmě se děje, že jo, po celou existenci sluneční soustavy, nicméně v podstatě při tom impaktu, proces vzniku toho impaktního kráteru, že jo, kterým je měsíc pokrytý, spočívá v tom, že ta ohromná kinetická energie toho tělesa se při tom dopadu přemění na teplo, takže většina materiálu toho dopadajícího tělesa se odpaří, a většina toho podloží se odpaří. Vlastně to, jak tam vznikne ten kráter, to je jednak vypařené podloží a jednak rázová vlna, která to stlačí. Takže většina toho materiálu v podstatě zmizí, se přemění v plyn. Samozřejmě, že část těch fragmentů vyletí do okolí, takže nějaký materiál se uvolní. Kdyby opravdu velká planetka, třeba 10-kilometrová, ale žádnou takovou dneska neznáme, protože díky tomu, že my známe ty jejich dráhy, tak samozřejmě se nepočítá jenom to, jestli se srazí se Zemí, ale i jestli se srazí s měsícem. Kdyby se třeba 10-kilometrová planetka srazila s měsícem, tak je docela možné, že prostě tady budeme mít po dobu několika měsíců až let prostě poměrně zajímavou podívanou na obloze, protože se do oblasti Země měsíc vlastně vyvrhne hodně velké množství balvanů, prostě od desítek metrů, možná i třeba 100 metrových, to samozřejmě se nedá vyloučit. Takže takové riziko tady vždycky je. Naštěstí teda víme, že v blízké době žádnému takovémuhle takovéhle srážce dojít nemůže. Ale že se tohle to dělo v minulosti, to víme, protože na Zemi existuje spousta takzvaných lunár, nebo spousta, řada, spousta, to je možná příliš silné tvrzení, řada meteoritů, které zcela evidentně pocházejí z měsíce, vlastně z měsíčního povrchu, a ty se na Zemi mohly dostat jedině tak, že teda nějaké těleso, nějaká planetka se srazila s měsíčním povrchem a vymrštila vlastně do okolí právě tady tyhle ty kusy. Já se omlouvám, bohužel už nás tlačí čas, budu muset vaše dotazy zastavit. Dovolte mi, abych jménem vás tady všech i našich poděkovala panu doktorovi za velmi zajímavou přednášku a samozřejmě děkujeme i vám tady v sále. Přeji příjemný zbytek dne. Naschledanou.